Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu pořadu Ukaž v ránu a dneska se podíváme na vůz Fiat Multipla, což je zvenku takový nehezký auto, vypadá to jako remorker, má to takový podivný světla, ale je to podle mě docela designová perlička. No a ještě než se pustíme do té Multiply, tak vám musím trošku vysvětlit, co jste vlastně viděli za díl. Jmenovalo se to Airbus Classic Cars 1, bylo to takový jakoby černě zdesignovaný, což vám samozřejmě neuniklo. A vlastně ode dneška se nám spouštějí takový dvě vlákna. Jedno vlákno je Ukaž v ránu, druhý vlákno je Airbus Classic Cars. Ten Airbus Classic Cars je pro vozy v podstatě, který jsou takový důstojnější, jsou v pořádku, jsou opečovávaný a jsou to zajímavý, něčem zajímavý vozy. Ale to samozřejmě neznamená, že to bude výsadou nějakých bavoráků, superbů nebo prostě nějakých limuzín. V Airbus Classic Car se může objevit zrovna tak Felicie, ať už Lauretta, nebo Fanka, nebo Blue Sky, nebo Mystery, ale bude to vždycky auto v nějakém stavu, prostě udržovaný auto, který prostě patří do linky Airbus Classic Cars. Ty auta tam budou jak youngtimery, tak samozřejmě i historické vozy, takže Airbus Classic Cars. V podstatě jsme dostali, nebo dostáváme i nabídky, lidi by chtěli se účastnit jako našeho pořadu. Líbí se jim to, jak to děláme, ale představte si, když má někdo Rolls Royce v nějakém špičkovém stavu, tak ta představa, že to půjde do pořadu Ukaž v ránu, tak není úplně ideální. Nicméně, jak říkám, jdou dvě vlákna a v každém tom vláknu můžou být ty a ty auta. Zrovna tak do vlákna Ukaž v ránu se dostanou auta zrovna tak třeba Superb 3.6, ale pokud je ten Superb 3.6 prostě zakoupený třeba v nějaký ceně, koupili jste ho za 50, za 75 tisíc, toho vykousli, není to v nějakým dobrým stavu, ale prostě jste šťastný, že to máte, máte 3.6 a je to velice zábavný auto, hodně, hodně dobrý. A takovýhle auto prostě ne kosmeticky zrovna zdravý a udržovaný může být Ukaž v ráně. Ale samozřejmě Airbus Classic Cars, prostě tam zase jsou auta, které jsou nějakým způsobem opečovávaný v pěkném stavu. Takže od dneška máme dvě vlákna. Posílejte nám jakýkoliv auta, vyhodnotíme to. Už sami, když to posíláte, tak si asi vyhodnotíte, kde jaký auto skončí. Ale od těch aut, co nás baví, co všichni používáme ve všední den a jsme k ním schovývaví, tak jak vypadají, tak samozřejmě je tu i vlákno pro lidi, jak jsem uváděl, který mají Rolls-Royce a pořad Ukaž v ránu Rolls-Royce, no. Takže asi tak. A teď se podíváme na tu Multiplu. Pro mě zajímavý auto, designová perlička, už jsem to jednou říkal. Prostě už jsem to chtěl dávno natočit. Jdeme na to. Ahoj, zdravím, jmenuji se Roman a chtěl bych ukázat svoji milovanou vránu Fiat Multipla 1.6, tak se podívejte. Vlezeme ven, já se omlouvám, protože je fakt vítr. Dřív jsem to natočit nestíhal, takže na ní kouknem. Je to Multipla 1.6, rok 2000. Je fakt hezká, no. Až na ten lak, no. Ten jako by mě sere, no. Ale si člověk nic teď nenadělá. Teď to neřeším. Co bych vám o ní řekl? Mám jí 7 let a jako každý říká, že je to hnusný auto, ale kdo si nesjel, tak neví, ale musíte si s tím sjet, abyste věřili, že to je fakt pohodlný, prostorný auto, hlavně ten prostor, jako fakt brutální, sice kufr malinký, ale když se vyhází sedačky, tak je to krásné. Teď nevím, jestli něco uvidíte, to sluníčko. No. Hej, zvenku není nic nějak, co by bylo, vole, extra vidět, vole, jako fakt je to prostě auto, no. Jediný co, tak ten předek je krásný, ale kouknem dovnitř, protože fakt venku fouká, je to hnus. Jediné, co bych vytknul v Něcku, tak je bezpalubního počítače. Není tam otáčkoměr, není tam ukazatel teploty vody,
Tam je on policajt, ale ten se mi za celou dobu nerozsvítil, takže jako nevím, no. Jestli funguje Sahara, nefunguje. On to bych neřešil. Má to automatickou klimatizaci, což je super, tady ty, zrovna tady ty roky jí moc neměli. Takže jako krása. No. Nevím, co bych dál řekl, ale voní, no. Mají kaslíky, docela nevýhoda, hodně velká nevýhoda. Bordel, no, ale fakt se tam nic nevejde. Pití není kam dát. Ale jako prostorově úžasný auto. Sami podívejte. Šest míst, sezení. Který auto tohle má? Žádný. Vyndáte zadní sedačky, vyjdou se sem dvě krosky, bez problémů, bez předních kol teda. To už je vyzkoušený, no. Ale vejdou. Fakt prostorů prostě, no. Jediný co, tak prostřední sedačka, tam se dávalo dřív chladák, chladící box, místo ty prostřední sedačky, ale to se mi nelíbí, jakoby. To je takový hnusný. Na ty léta, na to, že to je rok 2000, tak je to krása. Ukážem si motor. Víte, je hnusný. Vítr, zima, krásný. No, samozřejmě přestaly fungovat v té zimě ty spěry. No, jak říkám, je to 1.6. Není na ní co řešit. Funguje dobře, až na to, že je fakt debilně vyřešen uchyty motorů ze spoda. Silen bloky. Jako ty silen bloky, prostě už se mi utrhuje, motor padl na zem. Je to fakt nedomyšlený takový, no. To je jediné, co mě na tom docela sere, že fakt když praskne silen blok, tak vám motor lehne na zem. To je takový hodně blbý. Ukážem se si kufr. Kufory, jak říkám, je to malinký, no, ale když se mi dají sedačky, tak se tam fakt vejde toho mraky. To mrtvou by se tam dali, jo. No, já si dal podsvícení, protože to fakt nesvítilo. V noci nebylo vidět absolutně nic. Parkovací senzory jsem dal, to je v zrcátkách, to je taky švanda něco vidět. Takže jo, to je moje multipla, takže já se s váma rozloučím. Doufám, že se to bylo, je to video v rychlosti, protože fakt fouká a je zima. Točím to teď v sobotu, tady je nějaký 3 stupně, fakt vymrzly. Takže zatím čau. Tak to byla Fiat Multipla. Mně se naopak líbí ty poličky, jak jsou v té palubce, jak se to otvírá. Prostě ten strohej budík, je to úplně jednoduchý. Tak jak to vlastně Fiat jakoby vždycky vyráběl, nebo když se podíváte na ty madla těch dveří, barevný provedení sedaček, nehledě na to, že to je jediný z málo osobních aut, který mají 3 místa vepředu, takže prostě vy sedíte 3 vepředu, tak pro mě je to designová perlička, i když to vypadá na první pohled hrozně. Ale už mě to chytlo před léty to auto, už vím o něm a určitě si, dřív jsem si z něj dělal hodně srandu, ale teď bych si fakt jenom docela pořídil, protože myslím si, že to má, jakoby, že to má docela budoucnost. Je to prostě zajímavý, můžete vzít do první řady 3 lidi. Takže Fiat Multipla, designová perlička a auto, který si myslím, že bude do budoucnosti zajímavý. Takže ať už u pořadu Ukaž vránu, anebo Airbus Classic Car, se těším na vaše videa nebo na vaši osobní schůzku. A u dalších dílů se mějte zase někdy fajn. Čau. We'll be right back.